Tak jsme tady, v Nepálu. Moje žena po páté, pro mě je to premiéra. Ty víš kde? Ty ho vidí kde? Na letišti nás vezvedle Rajendra, majitel místní cestovky, která nám zařizovala místní povolení. Hodili jsme si věci na pokoj a kam jsme vyrazili? No přece na pivo. Moc si mi líbí v Nepálu, kotě. Tahle příjemná hospůdka s atriovou zahrádkou točí místní craft pivo. Sem jsme zašli potom ještě několikrát. Hotel Ganesh v Katmandu, který jsem našel přes Booking.com, byl nejenom neuvěřitelně levný, ale taky velice hezký a útulný. A v koupelně, jako bonus, tohle luxusně vypadající umyvadlo s kohoutkem ve tvaru sloní hlavy, kterou osedlal jakýsi orelčico. A už vyrážíme do ulic Thamelu, staré čtvrti Katmandu, charakteristické svými obchůdky a nekonečným propletáním se místní dopravou. Nepal. Ano, to je Nepal, jak nás správně upozorňuje kolem jdoucí. My to ovšem víme, a proto jdeme hned ochutnat místní specialitu Momo, taky pivo Everest a nakoupit pár věcí na hory, než na zítří vyrazíme. Náš autobus se zvonečkama. Náš luxusní autobus už čeká na nádraží. Má i Wi-Fi, teda jenom namalované na kapotě. Za to uvnitř jsme našli Jardu, single cestovatele z jižních Čech. Češi jsou prostě všude. A tohle je naše nová skupina. My, náš Marín nosí Samip, Jardu v průvodce a Jarda. A už jedeme. Cesta autobusem po Nepálu je charakteristická tím, že se nezavírají dveře, průvodčí visí ven a vyvolává, kam máme namířeno, a ve reproduktorech hraje místní pop, který nás neopustí po následujících 8 hodin jízdy. Další charakteristikou je zběsilé předjíždění v nejnepřehlednějších místech. Jelikož se tu navíc jezdí vlevo, náš dojem chaosu je dokonalý. Ukulky jsme si koupili tady. Je u toho chlapíka. S omáčkou ostrou. Ostré jak svině. Autobus občas zastaví místních občerstvoven. A naše trmácení je pomalu u konce. Ubytováváme se v Sotikole, 600 metrů nad mořem, odkud zítra vyrážíme na náš trek okolo Manaslu, jedné ze 14 8000. Další odpoledne dorážíme do Machicolago, 800 metrů nad mořem. Do řeky tu vyvírá horký pramen.
Jarda se rozhodl, že tady postaví nové Karlovy Vary. Jarda tady právě staví nové Karlovy Vary. Ty brdo. A tu lezi ten pramen. Je to tak horká voda, že tam je stačí pohled. Je to takto pálí. It's okay. Nové Karlovy Vary jsou hotovy a lázeňští šviháci přesjíždějí. Místní fotogenické děti ví, že se na ně moje vždy připravená žena nachystala a rozdává sladkou radost, kterou přibalila už doma. Všude přítomné muly rozvážející zboží nahoru a dolů po celém údolí. Zastavení na slivíčko s místním psem Paťákem a jde se dál. Třetí noc nás čeká v Jagatu. Vesnička 1300 metrů nad mořem. Už se blížíme k výšinám Beskidských hor. A chytá nás náš první déšť po cestě. No, dubnové počasí, co byste chtěli. Tady s Jadou provádíme experiment s volným pádem. Jak hluboko je řeka pod mostem, když kámen letí 5 vteřin? Je to samozřejmě jednoduché, když víte, že zrychlení je 9,8 s hodíme to do integrálu, moment, jo, máte to? 120 metrů, správně lidi. Potkáváme místní dámy. Hašiš je tady prý populární, ale na to to nevypadá. Spíš na extázi nebo obyčejnou radost ze života. Dorážíme do hotelu v Dengu. Čtvrtá noc. 1800 metrů nad mořem, konečně překonáváme Sněžku, nejvyšší vrcholek Českých hor, a už to začíná být zajímavé.
Manivol, jedna z posvátných buddhistických staveb. A dávejte pozor, obchází se vždycky z levé strany, abyste jí měli po pravé ruce. Dorážíme do Namrungu, 2600 metrů nad mořem, a tyhle ty hvězdy nejsou židovské, jak byste si mysleli, stejně jako Hákově kříže tady mají jiný význam, tak tyhle ty hvězdy znamenají vzdělání. Po cestě máme možnost vidět, jak se porcuje jak. Pomáhá celá rodina. Včetně Bůh. Cestě potkáváme stavby s modlitebními mlýnky, na kterých jsou vyryté mantry. Dalšími častými stavbami jsou pagody, které jsou hezké zvenku i zevnitř. Nice song. Bubum mam subukai kafal giri kutukai Tara baji lai lai mama aaye ghora mai ju layum doli papa layim soli khana din chan doli bubum mam subukai kafal giri Tuhle zastávku na občerstvení v místní chalupě nám zpestřil Samip svou hezkou písničkou a s podporou Jardova průvodce, kterému jsme začali říkat Captain Morgan. A za chvíli vyrážíme dál. Tohle je místní specialita, jačí žaludek naplněný sádlem a zpracovávaný kamenem. Ek nale bandu, dui nale bandu, mirgalai takeko, mirgalai maile takeko haina, maya lai takeko, resam tiri, resam tiri. Tenhle den je prostě hudební. Na další zastávce u bufetu jsme objevili místní kytaru, na kterou jsme nakonec všichni zahráli a přinutili jsme zahrát i okolojdoucí německý pár, který zpočátku vypadal trošku rezervovaně, ale pak se do toho taky opřel. A jestli máte pocit, že už bylo té huby dost, tak vás klamu. Dnešní hudební produkce zdaleka ještě neskončila.
A dál po cestě potkáváme tohoto majestátného orla. Zvířata ke květenu, pracující, kteří se nás trošku dobírali, jak jdeme pomalu. I rodiny s dětmi. Téhle holčičce moje skvělá žena udělala radost pletenou taškou. A žádné dítě neodešlo s prázdnou. Na šestou noc dorážíme do vesnice Lho, která je pod velkým klášterem. A místní mniši se chodí občerstvit do lokálu, kde jsme přespávali. Já vás tou muzikou varoval. Nemůžete říct, že ne. Ale dobrá zpráva je, že tohle to je pro dnešek všechno. No tak trošku kecám. Ještě jsem zapomněl na dudy. Tady mniši organizují pudžu, zárušní mši za zemřelého vesničana. Přišli jsme se podívat, co se tady děje. A byli jsme pozváni na hostinu. Tohle to, co se tam vaří v hrnci, vypadá jako naše knedlíky. Vypadá to teda spíš jako housky, ale chutná to jako naše knedlíky a podobně to i vypadá to těsto. Tady mají, tyhle homole vypadají jako z cukru, ale je to rýže. No a takhle vypadá pudža, už je za zemřelého, teda aspoň její část, kterou jsem se odvážil natočit. A tímhle hudební produkce dneska opravdu končí. Díky našim skvělým hudebním výkonům z předchozího dne nás ráno odměnilo neuvěřitelným výhledem na Manaslu. Poprvé vidíme vrcholek téhle osmitisícovky. Je jaro a na polích začíná setba.
Další důkaz připravenosti mé ženy je tenhle mátový čaj. Tuhle mátu objevila Oksana za hotelem, kde jsme ráno vstávali. Natrhala lístky do kapsy a dali jsme si to do čaje po cestě. Prostě nádhera, na kterou zíráte v němém úžasu. A pomalu dorážíme do Sanagaum, městečko nebo spíš vesnice v 3,5 tisíce metrech, kde budeme spát dvakrát. Výškový aklimatizační protokol totiž vyžaduje, aby se ve výšce okolo 3,5 tisíce metrů zůstalo 2 dny a mezi tím se vyběhlo o nějakých 500-700 metrů a pak jste se vrátili zpátky, což jsme tady přesně udělali. Tohle byl tibetský chleba, moje oblíbené jídlo ke snídani. Chutná to jako koblih bez náplně, takže jsem se na to rád dával k marmeládu. Moje oblíbená ranní pochůdka. A už vyrážíme na dnešní aklimatizační vycházku do 4,5 tisíce metrů na velice zajímavé plato s krásnými výhledy okolo. Však uvidíte. Třeba tenhle. Poznáváte Petr Klíče? Thank you.
Těhle polodivocí jaci jsou trošku jiná sorta než ty, které potkáváme po cestě. Ti, co potkáváme, se nás bojí, tihleti by nás nabrali na rohy. A pak můžete narazit na ještě nebezpečnější dobytek. Tohle to jsou chachaři ze severní Moravy. Jsme zpátky v hotelu a protože se ochlazuje, paní domácí zatápí pilinama s přispěním s pomocí našeho Jardy. Venku nám prší. A ten déšť se postupně mění ve sníh. Na zítří nás čeklo nádherné ráno. Aksaně si sice udělalo trošku špatně, zřejmě z přemíry česneku, který pojídáme jako prevenci horské nemoci, ale naštěstí to netrvalo dlouho. Jo, takový nepálský mrazík. Nádherná cesta nás pomalu dovede do osady Samdo, 3800 metrů, kde budeme trávit devátou noc. Tady potkáváme postarší německý pár se svojí nosičskou skupinou. Chystají se pokořit jednu šestitisícovku a budou bez svahu bivakovat.
model Manaslu 1:10,000. A tohle jsou místní kamzíci. Pomalu postupujeme k místu, kde budeme spát v nejvyšší výšce ve 4200 metrech. Před několika dny jsme se dozvěděli, že tam zemřel jeden korejský turista, který podcenil příznaky horské nemoci a trval na tom, že bude pokračovat dál. Ráno se mu zastavilo srdce. Tak, jsme v nejvyšším bodě, kde budeme dneska spát. 4200 metrů. Vzduch je tu už fakt hodně řídký. Dýchá se těžce. Uvidíme, jak se bude spát. Chachaři jsou tu taky. A tahle skála vypadá jako duch hor. Nahoře vidíte tu kapuci s očima. Na tomhle časosběru je hezky vidět nejenom mraky, ale taky bourání stanového městečka, které se tady stavilo pro nápor lidí během sezóny. Je začátek května a sezóna pomalu končí. Po nevalném spánku, když jsem se v noci budil, trochu lapal po dechu a bušilo mi srdce, vstáváme ve 3 hodiny, abychom vyrazili na cestu před svítáním. Máme dlouhou cestu, čeká nás 900 metrové převýšení nahoru a pak ještě dlouhý padák dolů na druhé straně. Dneska přejdeme nejvyšší vrchol naší cesty, sedlo Manaslu. A je to tady, po 10denním stoupání z nějakých 500 metrů, dorážíme do Larky Pass v výšce 5100 metrů nad mořem. To je náš nejvyšší bod a od této chvíli budeme už jenom klesat. Po asi nejnáročnější etapě naší túry, kdy jsme vystoupali o 900 metrů a sestoupali o celých 1400, dorážíme do téhleté velice útulné chajdy dřevěné s milýma dámama, které nás nechali se ohřát u peci a nachystali nám skvělé jídlo.
Thank you. Welcome. Na druhé straně panuje opravdové jaro. A měli jsme štěstí, že jsme stihli nádherné rododendrony těsně před odkvetnutím. A teď troška botaniky zase. Tahle ta masožravka se jmenuje Darlingtonie, i když mě se víc líbí její lidový název tygří lilie. Tahle odrůda roste jenom v Himalajích, i když její příbuzné jsou třeba v Kalifornii. Okrotice dlouholistá. Roste i u nás, i když vzácně. Jak jsme rychle sestupovali do nížin, připadal jsem si jako v té pohádce o Vařence a 12 měsíčkách. Postupně jsme se dostávali z jarního období do brzkého léta. Krátké zastávce po cestě v tomhletom hotelu u Sedmi sester s občerstvením pokročíme dál. Potkáváme nosiče slepic a přemýšlíme, proč tak spěchají, až za chvíli pochopíme, že nechtěli, aby jim slepice zmokly. Prší, jen celé je. No time. Just lazy. Not my boss. A potkáváme stavitele cest.
Všimněte si, že každý kámen, který je tady použit, je rozdrcen kladivem, ruční prací větších mužů a těch menších kamenů žen. Ahoj, namaste. Namaste. Bye. A k saníry nekonečné zásoby sladkostí dělej stále radost po cestě. Zastavujeme se na občerstvení v jedné hezké zahrádce a zatímco nám Samip ukazuje, jak se starat o zahřívání skřehelých kuřat, naši dva chachaři se rozhodují, že tady přespí. Лапки холодные. Opouštíme chachary a vydáváme se dál. Po cestě potkáváme memento v podobě bagru zasypaného sutí. Tomu se asi říká podříznoucí lesní větev. Až tady přijdeme, tady kvůli konečně dorážíme do Tonče, poslední místo, kde budeme v Himalajích spát. Ovšem, než dojdeme do našeho hotýlku, tak se dozvídáme, že tady ten protější břeh podemlela voda a několik budov, včetně jednoho hotelu a vysutého mostu, se zřítily do rozvodněné řeky. Neobešlo se to bez lidských obětí. Tady jsou vidět zbytky tohohle nového mostu. Jeden z takových, přes který jsme celou cestu přecházeli. A na druhé straně je vidět provizorní mostek, přes který jsme přešli tentokrát. Dorážíme do hotýlku, provozovaného dvěma milýma dámama, který stojí na samé hraně podemletého břehu, tak jsem si říkal, jak přežijeme tuhletu noc, ale všechno dobře dopadlo a po vyspání nasedáme do jednoho offroadu a míříme směrem k autobusu v nížině. Я-то в деревне одну бы не было.
konečně dorážíme do města, nacházíme autobus a po celkem nezajímavých peripetích a celodenní umorné jízdě dorážíme večer do Katmandu. Dorážíme do Katmandu a protože máme ještě 2 dny čas před odletem, tak si jdeme prohlídnout město. Hlavně ty místa, které jsme nestihli si prohlídnout po příletu. Jeden z nich je chrám Svayambhu, známější pod svým lidovým názvem Opičí chrám. Ikonické místo pro všechny buddhisty s majestátnou stupou. Ta stupa mě překvapila tím, že nemá žádný vchod. Dovnitř se nedá dostat, nevím, jestli uvnitř něco je, ale na nic jsem nepřišel. Aksara mě pak zavedla do krámku, kde prodává její dávný učitel hraní na tibetské mísy, kterého před lety potkala a pořád na tom místě je. Přišli jsme právě včas, abychom se vyhnuli hroznému liáku, který nebyl ten den poslední. Dešť zanedlouho přestal, a tak jsme se rozloučili s opičím chrámem a jeho obyvateli a šli jsme se nabažit těch neskutečně dobrých momo taštiček. Našli jsme po cestě jednu autentickou momo prodejnu a do ní jsme hned zapadli. Tenhle nápis je v angličtině, to znamená, že ty ceny jsou pro turisty, nicméně tyhle ty ceny znamenají nějakých 22 korun, což je necelý dolar. Momo jsou knedlíčky plněné buď kuřecím nebo hovězím masem, velice dobře kořeněným, anebo vegetariánskou směsí. Je to prostě dobrota. No a než jsme stihli dojíst, přišla další průtržmračen, takže jsme tam zůstali. Naštěstí jsme měli své knížky a mohli jsme si počíst. Čekali jsme, než ta průtrž přestane. Ale brzo i pod tou střechou bylo těžké najít místo, kde nám nekapalo na hlavu. A doufáme, že ten liák přestane brzy, protože nás čeká ještě jedno velice atraktivní místo v Katmandu. Ta naše hospoda od zhora, od spoda, to je pěkné zařízení. Polívka hřeje se, hostinský směje.
Hospodu si otevřel český horolezec Honza Trávníček alias Tráva a našli jsme tam spoustu Čechů. A měli jsme štěstí, že zrovna ten večer Tráva pouštěl své horolezecké filmy. A vypadá to takhle dobře. No. Tady Martin Šťouráč, dneska známý horský vůdec. Mezinárodní české ovocné knedlíky připravené nepálským kuchařem. Tady těm dvou chlapcům jsme nabídli, že se u nás budou moct vysprchovat, protože oni byli s tečem, který má takový nižší servis zajištění jako těch akcí a neměli tam sprchový stán, jo, který je důležitý, to je jasný. Jo, a chodili jsme se často navštěvovat. My jsme se s nima hodně kamarádili a jako všechno v pohodě, akorát vždycky, když nám přicházeli, tak jsme o nich docela jako dlouho dopředu věděli, byli cejtit, jo. Takže jsme jim nabídli to vysprchování se u nás. Neboj! Příjemném večeru v české hospodě s kulturní vložkou se pomalu loučíme z Nepále. Tohle je náměstí Durbar, jedna z dominant Starého města. Tak s Bohem Himalaje, s Bohem Nepále, bylo to tady naprosto fantastické, takže doufám, že se nevidíme naposled.